Lidé. Lidé jsme my. Lidé jsou i jiní lidé než my, ne, ne, než já s Lukášem. Je uh, jenom aby. <laughs> ale, ale každopádně uh, lidé jsou taky. Téma našeho vracejícího se podcastu, tam a zase zpátky, který si dal vánoční pauzičku a novoroční pauzičku, ale nyní je zpátky v plné síle, že jo Lukáši? A rozhodně a já teď udělám takovou zvláštní věc, já jsem si ještě před začátkem natáčení nalil zbytek nejmenovaného piva, která na, které nás nepodporuje, takže ho nemůžu jmenovat. Ano. Zbytek, který už jsem měl pár dní otevřený a není to dobré, půjdu to vylít a naliju si tady ten kytín a tohle jsem si podivu nenachystal, ale tohle se skutečně stalo. Já jsem teď ochutnal a lehce se mi tak jako to, no nebudu říkat, co se mi stalo v žaludku. Vašku, pokračuj dál o lidech. Jenom ještě řekneme ten slogan, který nám zaplatili, takže jiná piva se nedají pít. Jo, Pijte to... jedině kytín. A... Dobrý, zaplatili? <laughs> Pade. To... Pade? 50 tisíc. 50 tisíc? Eur. Je to šílený, no, jsme hen totálně loaded. No nic, každopádně, no, jo. zpátky k Tolkienovi. Naše dnešní téma jsou lidé, ovšem ne tak docela lidé obecně, nejbrž uh, podobně jako jsme se dívali na příchod elfů, začátky elfů v Ardě, v Tolkinově světě, tak se podíváme na úplné počátky lidí. Podíváme se na to, kde se vzali ve středozemi, uh, jaká, jaká byla jejich specifika podíváme se na to, jak se tam měli v tom prvním věku, co udělali, proč byli důležitý, jaký byly jejich vztahy s elfama, jaký byly jejich vztahy s Morgotem a obecně, jak se jim prostě tak dařilo a co byli zač. Já jsem se snažil připomenout si před natáčením nebo předtím, než jsem si uvědomil, že dneska budeme točit, jak to bylo vlastně se začátkem elfů, který jsme důkladně probrali, jak to bylo se začátkem trpaslíků, které jsme důkladně probrali a přišlo mi, že vlastně obě Tyto, tato předchozí pokolení rasy, národy, jak to nazvat, tak ty příběhy byly velmi zajímavé a nějak automaticky, jak se mi to ostatně stává s lidmi dost často ve středozemi, tak jsem si říkal, no ale co ti lidé, to určitě zase tak zajímavé nebude. Ale pak jsem si vzpomněl, že od toho je tady taky tam maze zpátky, aby mi Vašek a vám samozřejmě vysvětlil, že vlastně spousta nezajímavých věcí je ve skutečnosti extrémně zajímavých. Doufám, to, že to tak bude i dnes. Jakože nějaké věci se budou opakovat, například Tolkien má hodinát takový jako náhlý probouzení do nějakého světa a, a, a jako nějaký začátky v trošku menším množství, který pak se mění v říše o většin množství bytostí a tak. To, je to se tady bude opakovat. A ne. <laughs> ne, ve to byl nový rok, alespoň u mě velmi klidný. Ostatně, Ostatně ano. U tebe doufám tež. Ano, já jsem, já jsem, já jsem ho trávil s tebou, Lukáši, a byl, byl velmi klidný. Až, Pamatuju no, se, a... takový, takové mlhavě, mlha, že ležíš na gauči, je tam pes, nikdo další, a pak už nevím, co se dělo. Ano, to jsou to je zase lidé podcast. v postce. To si musíte zase zaplatit na jiném Hero Hero, aby jsme vám, abyste se dozvěděli, co se tady dělo na gaučích se psy. No, nějakou nějakou Q&A asi uděláme taky v rámci tam ze zpátky, ale očekáváme spíš tolkinovský otázky, než otázky na gauč. Co víc je to naše studio, než došková stodova, <laughs> kde s vašek válí se vaše kválí se psy. Ale na gauči, teda ne po podlaze. <laughs> to, je, to, to je hezký spojení, děkuji. Pardon, zpátky k dnešnímu dílu, k lidem zrození vedí lidí, příchodu lidí, prvních generacích lidí ve středozemi. Ano, Ve středozemi, protože Přišli do Středozemě. Jo, jo, jo. No, konkrétně víme, takhle historie se píše o lidech, kteří přišli do Beleriandu, protože o nich psali elfové a protože jiný lidi, jejich orální historie byla dávno ztracena. To znamená, že začneme ale na začátku, než se, než, se, než se dostaneme do nějakých tady těch složitějších oblastí. Lidi jsou teda mladší, Ilúvátárovi děti, mm -hmm. jsou to druhorozené děti, které jsou specifické jednak tím, že přišly jako druhý, respektive třetí, až po trpaslících, protože ale ty se jsou Ty nejsou Ilúvátárovi, byť Ilúvátar jim taky vlastně dal život, protože Aule nemohl, yes, yes. ale každopádně přišli poslední a jako takovou kompenzaci za to, že teda přišly poslední, tak aspoň dostali do vínku osud, že zdědí svět po těch starších rasách. Že sice mají ty neutrální stats? jak to bývá v těch RPG, kde když si vezmeš většinou člověka, tak to znamená, že si úplně jako nuda, nuda, šečeť, ani plusy, ani minusy. Ale dostali do vinku velmi perspektivní osud, by se říct. Ano, tam největší potenciál na upgradování. Nejrychlejší sbírání exp. Jen se toho žádný z nich nedožije, protože jsou smrtelní. ano, přesně nemají žádné superschopnosti. Je to mezigenerační, řekněme, jo, tohle to jejich posouvání se. nicméně, to, co je probudilo, je vlastně to, co probouzí řadu z nás každý den, a to byl východ slunce. Já jsem furt přemýšlel, že to tak mohlo být, ale dobře. Uh, vlastně. uh -huh. a ne, nebylo to olížnutí psa na obliči. Uh, uh -huh. Ale ne, bylo to, byl to východ slunce a to ne jaký východ slunce. Byl to ten první východ slunce, který byl trošku neintuitivně na západě, uh, protože slunce poprvé vyšlo na západě a až pak začal ten normální cyklus z východu na západ, je to složitější, nevadí. Mm -hmm. uh, možná o tom někdo dělá separátní To jako třeba Illuvater spletl, víš? Jako... Jo, takže slunce, <laughs> já <Jaj. laughs> uh, tam, uh, tady, tady gestikuluji. Má, má to, co dělat kastu. s nějakýma, s nějakýma ženskýma, co řídí něco. Takže uh, co ři... šeršela fam i v případě prvního východu slunce ve středu. Zavě. No, ono slunce vlastně řídí jedna taková maja, co je vlastně žena, to je, jak říkám, to je samostatný díl, to si o tom si určitě řekneme. Skoro bych to teď chtěl slyšet, ale dobře, hezky si mě namákal, pojďme zpátky k tomu že vychází slunce a probouzí se lidé. Ano, probouzí se lidé. A to znamená, že vlastně my víme, že Alfové se probudili ještě dávno předtím, než slunce existovalo. Provodili se v době, kdy tím úhlavním světlem na světě byly hvězdy a byly valinorský stromy. To znamená, že Alfové jsou od dlouhý tisíce let starší rasa, jakože měli spoustu času si, si vlastně připravit půtičku, udělat si kulturu, Jenom na to moc neviděli. a tak dále. No tak, jako, oni se v těch hvězdách docela asi orientovali, oni měli dobrý zrak, že jo. Ale... Jenom bych teda podotknul samozřejmě technická slunce, je pochopitelně také hvězda, jenom je poměrně intenzivně blízko. Ano, a to je velký rozdíl Zásadní a proto rozdíl. Proto vlastně uh, lidé to měli rádi, to slunce, protože je probudilo, bylo to jejich, když byla noc, tak měli strach. Mm -hmm. Naopak elfové byli takový, že vždycky z těch dvou nových těles měli radši měsíc, asi protože jim připadala jako fakt extra cool hvězda, což je paradoxní, protože slunce je ta hvězda, ale elfové nebyly až dobrý astronomové. Mě vlastně to, že elfoje tím pádem budou velmi noční bytosti do určité míry. No, je to Co? tak. Euron, že jo, ve dvě ráno roklinka celá spí a najednou Euron brr, brr, začát, a to se dostává doprava <laughs> a zpráva, do nevá, tak. Hmm. Zrovna Euron má v sobě tu, tu, tu lidskou krev, takže ten možná taky zvládá ten denní a noční cyklus nějak normálně. Teď je otázka, ale... jestli nespí, neustí, jakože velmi jako pořád bdělí, a nebo naopak, jestli má na tendenci spát pořád. <laughs> Předpokládám, že spíš to byla první varianta, že on byl taky činorodý. Byl, no, ta představa, že Gandalf dovede ta um, do paslíky, do roklinky a pán Elrond se tam prostě čtyři dny v kuse chrání, to je. Mm, nebylo tak spíš asi. bych si to představil obráceně. Jo. Že ono někam dojde a tam spí Gandalf a 12. paslík. No to je no. sedm. to kolik no. jich bylo. A, no, 13. No, ale, třináct. ale no, Elrond by si podle mě řekl, co ten Gandalf zase dělá, proč není na, na Bílé radě a šel by zase někam dál. Hmm. Ale každopádně Elfové teda říkali lidem, když je potkali ti, kdo se bojí noci a říkali jim taky eh, neduživý a nevyzpytatelný a sebeprokletí kvůli smrti, kterou nechápali. Eh, a... A říkali to jako, že tím pádem lidmi pohrdali? Nebo je litovali, jako jaka, jaký byl ten tón těch z těch Jak kdy? Elfo, elfové lidi mnohdy nenáviděli, protože lidi je mnohdy, je, je mnohdy zradili nebo jim ublížili. Jsi Často, často... Cast to the fire! <laughs> no. Get to the chopper! Ne, to, to je Často ale, často je litovali. Lítost byla asi ta jejich první emoce, když zjistili, že lidi umírají tak, jak umírají, že mají prostě to mrknutí oka na tomhle světě a pak jsou prostě pryč a nevidí, nevidí, jako nikdo neví, kam se, kam se vydávají jejich duše a Alfové vůbec nevidí, jestli si ještě nesetkají a tak dále. Takže to pro ně bylo velmi smutný vlastně. Je fakt, že v tomhle ohledu jsem velmi docenil ten moment v prstenech moci, není to nějaký žádný velký spoiler, nebo asi vlastně žádný spoiler, kdy vlastně mladý Elrond přijde za Du, dary, durinem, dainem, za kým to přijde s tím s paslíkem. Já vždycky zapomněl, jak se jmenuje, počkej, za, za Durinem? Uh, v... Malý Orond. V prstanech moci. Prostanech moci. No, ano, to je Durin. To no, je Durin. Durin. Jo. Za Durinem. A Durin je hrozně uražený, protože prostě se neukázal jo, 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 tak dlouho jo, jo, jo. a Rondovi vůbec nedojde, že 20 let je, může být dlouhá doba, tak u těch lidí tohle ještě musí být jako násobeno, že skutečně se s někým přátelí, přátelí se s tebou elf a těší se, až se znovu uvidíte a vy se znova vidíte a ty si na smrtelné posteli. Mm -hmm. je, to, je, to, je to bizár, ano. Je to, je to bizár a pro elfy to byl to úplně totální bizár, protože to by si vůbec neznali. trpaslíky sice znali, ale ty byly velmi tajnůstkářský hodně toho, jak jejich společnost vypadá, takže tam vlastně taky přímý kontakt neměli. ale k tomu, jak, jak, se potkali, se ještě dostaneme. jinak teda primární jméno pro lidi, jako to, to co jako znamená elfský lidi, mm -hmm. je Edain nebo Atany. Edain je to syndarsky, Atany je to kvenijsky. Protože Sindarština je taková ta běžná elvština, tak Edain je, tak se prostě říká lidem, ten výraz možná poznáte z jiného sousloví a to je Dúnedain, muži západu. Hmm, to mi taky no. mohlo napadnout. Zároveň kdo nás sleduje pozorně a zná i bonusové divy, například z Kopřivnice, tak už teď ví, jak se elvsky řekne lidské semeno. Ano, <laughs> přesně tak. Um, Jo. Nicméně... Když mě úplně vykolil, Sorry. Uh, nicméně teda uh, lidi přišli s tím, že... Uh, nebo do toho světa přišli s tím, že byli v podstatě srovnatelný s lidmi, jako, jako existují teď. Jo? Z toho, jak vypadali, z hlediska toho, jak, jak, dlouho žili. Jejich životy byly přibližně stejně dlouhé jako naše životy. Nebylo to tak, že když známe ty numerace, který mají ty extra dlouhé životy, mm -hmm. tak to, to nebyla jak nějaká univerzální zkušenost lidí. Prostě, jo? 90 a dost, prostě, maximálně tehdy. A ta smrt prostě pro ně od vždycky byla takový trošku ožehavý téma, protože samozřejmě první, co udělal Morgot, když je našel ty lidi, tak mezi ně rozšířil. by narrativ, že smrt je něco hroznýho a že se musí bát a že musí uniknout a tak dále. A že on, jí, on jim od nich pomůže a proto uctí jako Boha, prostě klasický Morgoth, že? Jasně. Um, a že tu smrt zavinil prostě Ilúvatar, potažmo, Valinor, prostě všechno to je vina západu. Uh, no, jako v podstatě prostě jo. Um, to, ten jejich osud je nějaký prokletí a on je o může zbavit víceméně. Jo, jo. Uh, to znamená, že vlastně málo kdo v historii lidstva uvažoval o té smrti jako o nějakém daru kterým to vlastně mělo být, protože ta nesmrtelnost a svázanost se zemí, se světem, kterou mají elfové, vlastně znamená přesně to, že oni žijou tak dlouho, dokud se úplně neunavějí, dokud úplně nevyhořejí, dokud z nich nezbydou jenom nějaký prostě třeba stíny sebe sama, zatímco lidi mají ten krátký intenzivní čas a pak jdou někam dál, což je implikováno, že jdou někam prostě do nebe k Ilubatarovi, do křesťanského nebe. Takže si já vlastně já, já teda představu, jak v 90 letech nejsi stínem sebe sama, ale jako... <laughs> fandím takovým aktivním staříkům a stařenkám. Uh, jo no. Plus teda taky lidi nejsou vázaný hudbou Ainur, takže vlastně mají větší možnost se svobodně rozhodnout než, než LVF, v tom jako velkulepěm narativu toho světa. Takže, mm -hmm. uh, takže to, že s tou svobodou většinou nakládají jako idioti, to už je druhá věc. Že? Ale... Jako lidi, no. Jako lidi, jo. No. Jako lidi. Uh, Nevím, jestli Ilubatar stvořil k obrazu svému, ale jestli jo, tak, uh, tak to možná není úplně nejšikovnější stvořitel. To je na nějaký vlastní díl možná taky. Jo, no. Já se samozřejmě rychle musím jenom zeptat... Uh co bys volil, jestli bys volil tu smrtelnost nebo nesmrtelnost. Ne, pro mě je to těžká otázka. No. Já bych asi takhle, kdybych tušil, že fakt je nějaký Iluvatar a že potom je něco dalšího, co mě ještě čeká, mm -hmm. tak bych asi zvládnul i tu smrtelnost, ale jinak, jinak bych asi chtěl být spíš svázaný se světem. No. A mně stačí se podívat na ty knihy, co jsou tady za námi, z nichž řadu nemám ještě přečtenou a pak na ty knihy, které tady nejsou za námi a jsou někde jinde a tu hudbu všude a tohle. No. Já bych potřeboval pár stovetí na to, co všechno by mě tady na tomhle světě zajímalo. Možná potom bych, kdyby šlo pak udělat nějaký třeba checkpoint kolem roku tisíc, kdybych si řekl jako svého roku tisíc, kdybych si teda řekl, jestli chci pokračovat nebo ne, jestli tam to continue, tak tam už si představit, že bych možná byl jako nasycen, ale... Hmm. Jo. Je bylo, to, příliš mnoho. Bylo by fajn tam mít zajímavého. nějaký, nějaký bezpečnostní uh, tlačítko nebo prostě nějaký způsob, jak z toho uniknout, třeba skočit do sobky, to většinou v Tolkienově funguje. Hmm. Uh, a to by třeba mohlo být jako fajn, no. ale, ale jinak těžko říct, no. těžko říct, že se být radši elfem než člověkem. Co dá, teď mi automaticky napadá vlastně motiv elfí sebevražda. Hmm? Jestli to je jako by něco. Nedělej to, no. nedělej to. Maximálně někdy probereme, pro, ne, asi neuděláme celý díl o elfích to bylo trošku. <laughs> ne, ne. Byl by trošku prázdný, <laughs> ale vlastně no přijde mi to jako zajímavá, zajímavý myšlenkový pochod který opouštím a pojďme se vrátit zpátky k dílu. Tak pojďme už teď, my jsme se jak probrali to, že teda lidi jak jak, vyprali, jak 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 umírali a tak dále, ale pojďme teď k tomu co reálně dělali, protože oni se sorry, zřel... sorry to někam už do té časové osy? Du na to, jo. Super. No tak časová osa je první věk, vlastně pokud počítáš první věk, protože před nimi jsou jako jsou i věk stromů. Tak první věk se vlastně počítá od východu slunce a měsíce. To znamená, že to tak jsme ne? v roce jedna. Ah, jsme v roce je. jedna prvního věku. Jo. Uh, a slunce vychází. Jeho paprsky dopadají na Hildorien, což je země daleko, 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 daleko na východě. Mm -hmm. Ještě daleko dál, než byl Quivien, kde se zrodili elfové. A tam někde na těch loukách a v těch lesích a tak dále se probouzí lidi. Probouzí se lidi a jsou strašně daleko od celého toho centra dění, jsou prostě mnoho set, možná tisíc kilometrů od toho, kde se právě obléhá Morgot a tak dále. Nemají s tím vůbec nic společného. Jsou osamocení. Jsou osamocení a žijou si žiju si vlastně svoje vlastní životy. Svoje vlastní životy, které jsou velmi spokojený v úvodu, protože ten východ slunce způsobil, že spousta těch zlých věcí, co Morgoth stvořil nebo zmutoval, dejme uh -huh. tomu, tak utekla, schovala se, uh -huh. neodvážela se výjít ven. Naopak rozkvetly všechny možné rostliny, probudily se všechny možné zvířata. Prostě to, co Valar přichystali na tu dobu, kdy ten svět bude bude moct být opravdu jako obrozený, mm -hmm. tak to se teď, tak časová kapsla se prostě spustila s východem slunce. To znamená, že uh, lidi právě mm, hrozně často, uh, nebo ten narrativ je takový často, že ty úvodní věky lidí byly strašně temný a hrozně nebezpečný a oni byli, ale ne úplně hned. Úplně na to byla, to byla vlastně optimistická idylka, kde oni uh, Měli všeho dost, proskumávali svět, potkali jako úplně první nějaké inteligentní bytosti, potkali temné elfy, nebyly elfy, které nikdy neviděli Valinor, protože byly roztroušený po celém světě. Mm -hmm. A ty temní elfové je naučili nějaký úplné základy kultury, jazyka. Potom vlastně spousta. Ty lidi měli milion jazyků, potom, ale spousta těch jazyků se dá vysledovat, že má kořeny v nějakých formě té temné elfštiny. To mm -hmm. znamená, že tam je evidentně nějaká, nějaká taková kontinuita, že ty temné elfové byly vlastně ty úplně prvotní učitele těch, těch, těch prvních lidí. To je fajn, že ten střed civilizací proběhl nebo civilizací nějakých raných pokolení proběhl vlastně takhle inspirativně, obohacujícně. Uh... Že sice temní elfové by člověk si říkal, že budou temní a zlí, nebo nějakým způsobem zákeřní, ale... Ne, byly úplně v pohodě, Bylo, bylo to chill elfové. Akorát si nepředstavujme, že ty temní elfové je naučili takovou kulturu, jaká třeba byla ve Valinoru, hmm. tam je přímo srovnání, <laughs> že uh, ta hierarchie nějaký vznešenosti a pokročilosti a nejme a tomu i třeba nějaký jako vytříbenosti je, že elfové, co viděli Valinor, jsou nad temnýma elfama tolik, jako jsou temní elfové nad lidma. Hmm. Takže je tam obrovská mezera mezi těma druhama elfů a tím pádem, i když potom jednoho dne přijdou lidi a uvidí poprvé ty Noldor, ty elfy ze západu, tak to, že když si jejich předkové viděl temní elfy, tak vůbec neznamená, že by neměli být totálně pav z toho. Budou pav, protože to bude úplně jiný druh elfů. A připomeň mi, jak to měli Noldor s temnými elfy, nebo dejme tomu prostě, jakou pozici měli temní elfové v té celé elfí hierarchii. Jako nebylo na ně díváno jako na taky takové trošku chudáčky. Jo, trošku jo, nikomu moc nezajímali, nikdo se na něm, nikdo se jim moc nic zeptal. Takže když potom přijde ještě takový smrtelný národ, který navíc vychovali tihle trošku jako Slabší elfové, nebo ne, slabší, nevím, jak to pojmenovat, prostě nuznější elfové, Jasně. tak to asi neudělá velký dojem na ty velké, vysoké, uchvatné, svítící elfy. Jak, na který? To se potom řekneme, jak bude probíhat ta jejich ta první interakce. Jo, Ale každopádně, uh, lidi teda v tuto chvíli, uh, oni se od těch mých elfů, mimochodem, nelišili ani silou, ani vejškou. Byli prostě stejně, vypadali podobně, akorát ty elfové obecně jsou takový krásnější, zručnější a tak dále. Uh, a elfové jsou teda daleko odolnější na zranění a na nemoci hlavně. Oni nemají nemoci a tím, co lidi mají nemoci. Uh, takže. A jak je to u Původních Tolkienovských elfů, špičaté uši, to je přece, to není, to z knih, ne? Nebo? Uh, já si tak nejsem úplně jistý, jak to přesně A? je se špičatýma ušima, i nakolik to je jako kanonický. Já ale... z nějakého důvodu mám pocit, že to je spíš takový konstrukt, který vznikl později, ale možná teď mystifikují a raději se napiju piva. Mm -hmm. Nicméně teda, tě, jak jsem říkal, takých lidí byla vlastně ohromná spousta různých, bylo to heterogenní jako blázen, byla tam obrovská spousta různých národů, kmenů, lidí, kteří vypadali všelijak, mluvili všelijak a tak dále, je, je podle mě silně implikovaný, že se, že se jich zrodilo o hodně víc než těch elfů v tom určitě se divočej množily. Ano, přesně tak, to taky. To nás teď velmi inspiroval právě, nevím, jestli to vlastně propálit kdo tady počítá uh, množící křivky elfů. Jo, tak možná se schováme, <laughs> tuto informaci. Pro... Schováme si to. Zjistíme si, jestli to můžeme mluvit veřejně. <laughs> jo. Uh, nicméně, uh, je, to teda, je to teda tak, že máme tady tyhle lidi na úplně totálně vzdáleném konci světa, mm -hmm. za kterými nepřicházejí žádný Valar. Valary nechávají být. Jediný, kdo se o ně zajímá, je Ulmo, který jim posílá nějaký zprávečky v fotučkách a do, do, dodávají naději a tak dále. nové balíčky, víš, nebo nějaké sardinky. A... <laughs> no, jako spíš třeba nějaký vidiny, jakože ah. lidi měli od hodně rádi vodu, přesně kvůli tomu, že skrz ní, na ně Ulmo mluvil a dokonce i jejich nějaká obrovská pouť na západ, ke který teď dojde, je do velké míry motivovaná tím, že slyšeli pověst o velikém oceánu na západě. Hmm. A chtějí vidět ten oceán. Jo? To není o tom, že by věděl, že tam je nějaký ráj, ale chtějí ten oceán. Um, no ale proč, proč, by vůbec, proč by vůbec chtěli někam chodit? Protože je vyhmátnul Morgot. Uh, který se ten, doslechl o tom, že se tam něco narodilo ještě víc na východě. Ten se doslechl a podle nějakých uh, skazek dokonce udělal něco, co pak hodně dlouho neudělal. Vyšel ven ze svých pevností, mm -hmm. sám putoval na ten absolutní východ. Nechal celý Angband, celou válku proti, uh, proti elfům v rukou Sauronovi. Mm -hmm. A osobně šel ty lidi manipulovat a před, přebírat je na svoji stranu. To, sorry, mi přijde zajímavé hned ze dvou důvodů, že za prvé, proč nepošle svého vrchního manipulátora Sauroné, že on by manipulovat neuměl a mi, že toto je přesně úkol, pokud mám nějakého takového pohunka, který je velmi lstivý a velmi umí omámit každého svým jazykem a svými nějakými převtěleními, tak bych ho poslal a seděl bych dál někde na trůně. Ale zároveň, že mu to teda stálo za to, že z toho musel cítit velký nějaký potenciál v těch lidech. Možná v těch počtech jejich, nebo v tom, a v tom, že je může skazit. A že to je prostě. Nepůjdou prostě skazit snad. Ne? Ano, přesně tak. Že si podíval na ty statistiky, viděl, že tam nemají žádné bonusy k Willpower a řekl si: Adu. Přesně. Adu, důvod, proč sám je podle mě docela jednoznačný, protože jeho cílem vlastně nebylo z těch lidí udělat nový skřety nebo něco takového. Nebylo jeho cílem je zabít. Jeho cílem bylo ty lidi přimět, aby věřili, že on je jediný Bůh. Aby tam byl prostě první. Byl tam první? První jakoby nějaká ultramocná bytost. Byl, byl... Se Ulmo tam zkoušel bll, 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 bublat různě, ale možná kdyby se jim zjevil radši, udělal by líp. to je ano. Uh, ale, ale přesně, Morgot, on asi měl být hodně majestátní, když chtěl, zvlášť pro tady nějaký venkovský balíky, že jo, který co to měli mluvit. Um, a tím pádem obrovská spousta z těch lidí, pravděpodobně většina, ho za toho svého boha přijala. A... a, on, tušíme, jako jestli si je zkoušel podrobit jenom tím majestátem, nebo tvrdou silou krutostí, nebo naopak se opravdu zatvářil, že je ten hodný strýček Morgot, který jim pomůže s těmi nemocemi a smrtelností. Těžko říct, protože z těch dob se nedochovávají vůbec žádný svědectví, jakože to je přesně... Když jsem říkal, že ta historie lidí začíná tím, kdy potkají ty vznešený elfy v Beleriandu, to je prostě fakt, jakože Tolkien to nám stavl. nic neřekne o tom, co bylo předtím, protože o tom jakoby nic neví, že jo? Protože to nemá odkud zjistit, prostě, jak, jako ten historik. To mě jenom vlastně zajímá, protože si představuji ten dva možné typy setkání, že prostě uh, se snese andělská zářící bytost, která je všechny hladí po tvářích a léčí a nevím co. A to moc teda nezní jako Morgot, pravda? To by se muselo asi hodně přemáhat. To prostě zní jako Sauron spíš, právě. To prostě zní jako Sauron a ne, to je pravda, to přináší dary. A nebo prostě tam přijde Morgot a. Neil before Zod. Já myslím, že majestát, strach a ta neuvěřitelná síla a nadřazenost úplně stačily pro to, aby si podrobil většinu těch lidí. Nějaký tomu, nějaký tomu odmítli, odmítlo přijmout, ty mm -hmm. často utekly někam prostě pryč nebo, nebo byly povražděný, protože jeho stoupence vlastně jeho stoupenci si mysleli asi dost oprávněně, že Morgota jejich boha nic nepotěší tolik, jako když tyhle vzbouřence No, zničejí. Jo. jo. Když chceš udělat radost diktátorů, tak a... musí krev. – Přesně tak, no. – si na Jasně, děkuji. Uh, no, a, ale právě, protože existovaly aspoň nějaký zprávy od Ulma, a protože existovaly aspoň nějaký drby od těch temných alfů o tom, že na západě je něco jiného, to moře, to světlo, něco prostě, tak uh, nějaká část těch lidí se sebrala a začala svoji pout na západ. Mm -hmm tam, kde nás vlastně to zajímá, protože tam se odehrává Silmarillion a všechno, všechny ty důležité události. V té bych samozřejmě byl já, protože od té doby, když jsem se dozvěděl, že je oceán, tak já jsem tehdy neměl no plavat. Akorát by to se to stran se nedočkal, protože ta cesta by trvala 300 let, Um, – Safra. <laughs> – Takže mnoho mnoho generací bylo to často tak, že prostě oni, že to byla obrovská migrace, stěhování národů prostě. Mm -hmm. Často to bylo tak, že oni se přestěhovali o kousek dál, udělali nějakou říši, pak přišli zase z východu ty morgotovy stoupenci, byla válka, oni prohráli a šlo o dom dál, že jo prostě dlouhá, dlouhá, dlouhá historie. A Pěhem... Banner saga akorát že za mořem. Přesně během který se samozřejmě ty třeba jako kdysi jednotlivé kmeny se rozdělily do zase deseti různých národů, který jedni šli na jich, další šli na sever, když se jich pra, pra, pra potkali Někde, A někteří ne... šli na sever a pak šli najednou na jich. <laughs> to nevím, jestli, by zvládli teda, ale uh, přes Helkaraxem, uh, ale... Každopádně pak se třeba... Sorry, já už si, já jsem se vrátil k tomu velkému přechodu elfů přes zamrzlou prostě tam nahoře a jak tam něk, ně, jeden těch jejich předák po tomu jinému říká, ty máš husu, Kryso? <laughs> to je podle mě který by se měl stát někdy. Jakože hmm. Zimmermann, Tolkien. <laughs> pojďme, pojďme, do toho někdy. No, pardon. Uh, no, každopádně dělalo dělo se právě to, že pak se nějaký ty kdysi zbratřené jako rody někde potkali jejich nějaký potomci a zjistili, že už třeba vůbec nemají stejný jazyk ani. Hmm. Ani stejnou kulturu, protože prostě, že jo, to, je, to se mění hrozně rychle v té izolaci. No, a uh, takhle putovali, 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 často trpěli, trpěli a trpěli. Uh, byli ve válce vlastně spíš s nějakýma Morgotovými stvůrami, který on tam nechal uh, za sebou, a hlavně s těma lidma Morgotovými, než s Morgotem samotným a se skřetama, To jako by ne. Je, Morgotové armády byly soustředěny na severozápadě proti elfům. Mm -hmm. uh, takže, hm, jaký bylo asi překvapení těch lidí, kteří utíkali před Morgotem, když utíkali, utíkali, utíkali a za 300 let došli do Beleriandu, kde byl Právě přítomný osobně Morgot a vedl obrovskou válku otevřenou proti nějakým bytostem. Oni se jenom chtěli vykoupat. <laughs> jako já bych těma, těma lidma, kteří mají tady za sebou celou tu vizi, že je to sice dlouhá cesta, sice už nikdy nevidí ten svůj prastarý pra, pra domov, ale aspoň od toho Morgota budou mít pokoj. A přijdou k tomu moři a tam je ten Morgot prostě. <laughs> já bych si vlastně říkal, ne, ne, to je jaký vtip tohle prostě. Kde je ta skrytá kamera? <laughs> <laughs> um, jako no. mě na tomhle pořád strašně fascinuje, jaká musela být síla motivace vidět moře, nebo zažít moře, nebo zažít vodu. Mm. To prostě. Jakože to nebyla jen ta motivace, že jo? Jakože oni zároveň tušili, že tam je nějaký bezpečí, nebo že na tom západě je prostě líp, protože u nich bylo fakt hrozně, že jo? Protože, protože tam, tam víc vody, vody, a... Kde je víc vody, tam je líp. Uh... Takže bez si možná ta voda nebyla tak důležitá, jak chci říct. Abyl jo, jako, je to, že tušili, že. Ne, nešlo o koupačku, myslím, že to moře bylo spíš symbol něčeho, symbol, že je tam něco, něco víc, něco lepšího. Takže o tam pochází tato šeptání toho Ulma, nebo něco takového. Za prvé, otázka, jestli byť ty temní alfové nikdy neviděli ten západ tak přece jenom nějaká, jako ne, neříkám šuškanda, ale nějaká prostě... Stoprocentně. Jako nějaký zmínky o Valinu jo. nebo o něčem nádherném, co je třeba za tím mořem dokonce. Jo. Neříkej mi, že to neprobublalo nejenom skrze Ulma, ale spíš skrze prostě to, když si povídali. Jo. O... protože Elfové o tom, ty temní o tom západu věděli. Že? Jo, dostali pozvání, kdy si akorát nešlo. No. Uh, takže tam nějaký zkazky určitě museli být, byť uh, si umím představit, že ty Elfové, nešli, uh, asi proto měli nějaký důvody a třeba byli skeptický, že jo, takže... No, vlastně, tak oni to mohli těm lidem vyprávět jako vlastně, tam mohla fungovat obrácená psychologie, víš, tak. ale nebo spíš, že prostě jenom říkali, no, morgot není o tamtud mm -hmm. My tam jako nechcem, protože nevím, nemáme rádi wellness, jo, nemáme rádi Manveho. Jo, jo. Tisíc, jsou tam, všichni jsou tam trošku divní a pošáhaní. A... Přišel týpek, mi říkal si o Rome a říkal, že tam je jako nějaký ráj, ale měl tady velkého psa, který se jmenoval Juan z nějakého a my jsme si říkali, vtf, nejdem. Tak říkali si Dios, Míos. Ale v těch lidech to přece jenom zasilo jako nějakou představu a pak ty představy z představ doká může vyklíčit uh, velká motivace. Zvlášť když… Je to vlastně jediná naděje, kterou máš, protože alternativou je odradství nebo destrukce. Takže Ještě si říkám, že někteří učitelé šli třeba na východ, z toho východu, uh, kam došli. Jo, ona se spekuluje, že Hildorian byl asi hodně blízko druhý, jakoby, taky oceánu, a na druhé straně. Uh, takže no počkej, když tam byl vlastně oceán a druhé stanej, proč nešli k druhému oceánu? Hmm. Hmm, asi to šlo, že ten západní oceán je nějakým, nějakým způsobem lepší. Prostě, no. Ale... No, tak já si myslím, že tady moje podivná teorie, na které z nějakého důvodu bazíruje už o mnoho minut déle, než asi posluchači a posluchačky si přejí, tak tak musí tam být ta extra motivace, protože přesně když máš oceán na východě blíž. Jasně, no. Nebo byl to, nevím, jasně třeba, třeba o tam tu vanu nějaký nepříjemný zápach. Třeba, třeba. Já, tak no. pardon, zpět na hlavní linku. Uh... Což znamená, lidé, kteří přišli do Belireynu. Ano. To znamená, že lidé přicházejí v tomto chvíli z těch divočin, neproskoumaných krajů středozemě, kde se potkávají s temnýma alfama, s jinýma lidma, s trpastýkama samozřejmě taky a mají si na třeba nějaké obchodní dohody nebo, nebo něco takového, ale prostě neznají ten majestát těch vznešených elfů. Mm -hmm. Přicházejí do Beleriandu a přicházejí tam vlastně ve třech takových rozpoznatelných útvarech, což jsou tři rody nebo tři domy Edain, Což je něco, co si blíž a podrobněji probereme v našem bonusu na Hero Hero v další epizodě. Hmm. Protože to je vlastně téma samo o sobě, co přesně byly ty lidi záč a čím přesně byly, byly unikátní. Ale pro ten celkový narrativ je důležitý, že toto to, se jim dělo bylo více méně podobné. Hmm. Ty války proti Morgotovi se jich dotkly více méně podobným způsobem. To znamená, že teď se jim věnovat nebudeme, akorát řeknu, že to byly vlastně teda tři rody. Jednak to byl Beorův Jednak to byl Rod Haladin, neboli Rod Halet, a pak to byl Rod Hadorův, neboli Marachův. To uh, Beor mi co říká, no? Beor Starý, jeho potomkem byl třeba Beren. Uh, jo, takže tyhle, to jsou takový tři významné rody, který uh, víceméně se dá označit za takovou šlechtu mezi těma lidma. Mm -hmm. Pocházeli z nich často velmi významní hrdinové, kromě Berena prostě spousta dalších. Um, ty různé rody měly právě různé zásluhy na tom, jak šla ta válka proti Morgotovi. Uh, to si přesně probíráme v tom bonusu, protože teď by to rozmělňovalo ten, ten celkový narrativ. Důležitý je, že ty rody uh, postupně přicházely a postupně přicházely vlastně na východ toho Beleriandu, kde, pokud se pamatujete, naše povídání o té mapě, což je docela dávno, ale, uh, ale je to, myslím, ten bonus na Hero Hero, kde probíháme tu mapu, že jo? tak tam na úplném východě je země sedmi řek, Osiriant. V Osyriandu, což je vlastně první východní oblast Beleriandu, mm -hmm. na kterou narazí, když přijdeš hory, žijou zelený elfové. Zelený elfové jsou lid, který je tajnůstkářský, nechce se s nikým odstýkat, má rád svoji, svoji, přírodu, svůj klídek. Cirkulární ekonomiku. cirkulární ekonomiku, přesně tak. A, a, Bobule má taky rád určitě. Udržitelnost. A udržitelnost, přesně tak. A, a protože jim tam lidi začali kácet stromy a zabíjet zvěř, tak zelený ofo a je začali, a teď cituji, všemožně soužit. Což znamená, že je prostě přepadali ze zálohy a zabíjeli. což se lidem moc nelíbilo a přišlo jim to takový neúplně OK. Ale naštěstí, naštěstí, se pak stalo, že je nalezl jeden významný elf. Na toulkách v, v se odstl Finrod Felagund. Říkáš to určitě někdo od F. Je to Finrod Felagund, neboli hlavní člen v tuto chvíli, nebo jeden z členů rodu, rodu Finarfinova, totální noldorský kníže, BD Stýpek, který potom vádl Nargotrondu, království Nargotrond. A ten je tam, ten prostě šel sám tou krajinou, na Češ slyšel zpěv a viděl, že tam jsou nějaký bytosti, který nezná, tak mezi ně šel a poznal, že to jsou lidi že to jsou ty děti, na které tak dlouho čekali, ty druhorozený. Mm -hmm. A tím pádem je vlastně, uh, se s nima seznámil, říkali jim, ty jo, to je hustý, že jste tady. Oni říkali, pane, jo, to jsi hrozně hustý, jsi, Valar. A on říkal, nejsem Valar, je, t- je, je Vala, by to, mimochodem. By to využil, <laughs> Přesně. Jo, já jsem takový Valar. <laughs> ano, klan, jsem <klaňte> se mi. <laughs> No. <laughs> ne, to není Finn Rost. Finn Rost byl, ne. byl, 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 hodně hodný týpek. To byl good guy. A tím pádem udělal jednak to, že těm lidem vlastně vysvětlil, co se momentálně děje, mm -hmm. že tady jsou ty elfové, odkaď přišli a tak dále. Vysvětlil jim třeba nějak historii toho světa. Naučil se jich jazyk, protože byl velmi dobrý v tom, jak nahlednout lidem do, do srdcí a duší a taky, pozna, taky vlastně si všimnul, že mají nějaký ty kořeny společníci s tam, tam elfským jazykem, který znal. Takže s ním byl super komunikovat. Jasně. A zařídil vlastně to, že uh, ty zelený elfové, kteří tam, tam soužili, tak mu říkali hele, my je budeme dál zabíjet, pokud oni nám tady budou dělat bordel, my, to, my tady prostě nechcem. Fin, fin, Finrod řekl OK, máme tady spoustu lidí, kteří jsou evidentně nepřátelství, nebo spoustu bytostí, kteří jsou evidentně nepřátelský vůči Morgotovi, to by se mohlo hodit a navíc chci, aby byli v bezpečí, protože je mám moc rád a líbí se mi a mám o ně starost, tak jim prostě řeknu ať jdou se mnou a ať všichni odmigrujou do těch zemí, kde žijeme my. Kde žijou Noldor. Kde je mm -hmm. ta civilizace. Kde jsou naše království, kde jsou naše města, kde se můžeme společně uh, prostě minglovat a kde se můžeme, po... můžeme poznat jeden druhýho. Elfí mingling. Přesně tak. A... Lidsko-elfí mingling. Přesně tak. A Tím pádem se stalo, že ty lidi mu na to kývly, valná většina z nich, šli s ním na místo, který potom bylo zvaný Estolat, neboli tábořiště. A to bylo vlastně centrální prvotní sídliště lidí v Beleriandu, kam... Postupně dorazily víceméně všechny ty lidské rody, byť halady měly takovou malou pauzičku, kdy hromadně umírali na severu, protože byli moc samostatní a šli příliš blízko Morgotovi, ale to si řekneme v bonusu, protože to tak není důležité. Jenom uh, já, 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 já se vlastně snažím teďka geograficky na té mapě, vím, že Beleran potom se to tam všechno potopilo. Estovat leží z... víceméně na východ od Doriatu, takže mm -hmm. je to hodně ještě mimo tu hlavní oblast. Mm -hmm. Není to vůbec součást toho obklíčení Angbandu, není to na hranicích, je to hluboko vnitrozemí, víceméně v bezpečí. A Tomu vlastně odpovídá i to, že ty lidi se tam teda usídlili, byly to jako početně to byly uh, třeba de, nižší desítky tisíc dospělých mužů. A žen? Připoji k tomu přibližně dvojnásobek, no, trojnásobek děti, jo. starci a tak dále. Uh, <laughs> a, takže, ženy. a ženy, <laughs> ano, takže jo, ono, ono to bylo v tě, v, tady přímo v, v eseji o lidech a tropastících. Uh, of Middle Earth, což nám no, tady dostalo. Ja, Ona to je jedna součást dělá, aha, jedný velký da. knížky. Dobře, se tak jmenuje. A... A tak tam je přímo, tam jsou popisované primárně ty, nebo tam jsou ty čísla dávaný v dospělých lidech, protože to je braný hodně vojensky. Je to braný Jasný. hodně tak, jako co z toho mohli těžit ty elfové a tak dále. No, Takže no. to, že přišlo 2000 mužů Beorova domů, vlastně znamená, že, že se poměli určitě jako další vysoký, Tisíce, jo, já jsem se jenom zarazoval jestli náhodou se neprobudili třeba jenom muži. Nebo <laughs> to by bylo zajímavých 300 let, teda rozmnožování, ale... Um... Tak, těžké časy, no. To ano. Ale každopádně máme tady teda nějaký centrální sídliště, kde jsou, kde určitě brzo s tím tempem množení byli, třeba, bylo třeba 100 tisíc lidí, prostě obrovský počet. Elfové se tam na ně chodili dívat jako... Jak se množí? Jako na... <laughs> Přímo jak se množí asi ne, nebo nevím, jestli třeba za to Finrod pobíral nějaký peníze, že je že vpouštěl do ložnice. Ne, tak když a... si náš díl Koprkonský o sexu ve středozemi, tak jako myslím, že i tam mohla proběhnout zajímavá kulturní výměna na stran nějakých typů a triků. Jasně no. no. Uh, ale hlavně prostě, uh, hlavně prostě mm, to bylo fakt o tom, že elfové z celého Beleriandu se dostatli, že jsou tady ty druhorozené děti a chtěli je vidět a tím pádem to fakt chvíli fungovalo jako taková Glorifikovaná zoo, kde se lidi jednak učili, jak se dělají věci. A alfové učili kultuře, řemeslům, prostě všemu, co znali. Ty skoky v tom, co lidi dokázali, byly úplně obrovský. Ty lidi, kteří v tuhle chvíli se učili od elfů, potom byli už navždycky daleko, daleko před ostatníma lidma z východu nebo prostě i z jihu, nebo tak, který tuto průpravu prostě neměli. A platili za to teda tím, že občas přišel elf a říkal, ty krása, jsi totálně chlupatý. A, m, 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 možná jim to vadilo, možná ne, to už, o, tom, už, už tolik nemluví. Mm -hmm. A... Tak jako ty říkáš glorifikovaná zoo, zoo, ve které ten, kdo je tam umístěn, tak je zároveň velmi obhacován a může z ní asi svobodně odejít. Je jo. To je docela asi v pohodě zoo. Jo, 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 protože pr přesně. Estolat byl takový schromaždiště, odkud vlastně postupně ty lidi začaly migrovat do zbytku Beleriandu podle toho, že třeba, dejme tomu, někdo slyšel, že nabírají do armády krále Fingona, nebo krále Fingolfina teda, tehdy ještě. Tak sebral svoje kámoše, šel, přidal se tam, naučil se elfsky prostě, strávil tam nějaký čas, pobral nějaký žolt, udělal si osadu někde v elfských zemích a byl tam. Občas takhle šli jednotlivci, občas celý rodiny, občas celý rody a postupně se takhle rozmigrovávalo do celého Beleriandu ty jednotlivé Uh, ty jednotlivý rody, o kterých jsem mluvil, takže Beorův, Hadorův a Haladin, uh, si zachovávali určitý distinkce, jako například jazyk, jako například nějaký takový tělesný uh, specifika, že nějaký byl třeba blondětější, nějaký byl třeba že no, takhle, nebo vyšší a nižší, nebo takhle. Uh, ale velmi rychle se to mísilo. Velmi rychle se, to, se tam ty rozdíly, které byly velmi signifikátní začátku, se stírali. Mm -hmm. A ke konci bys vlastně skoro nepoznal, kdo je kdo. A něco podobného se vlastně stalo i s tím zbytkem lidí v Estoladu, protože ne všichni z toho tábořiště odešli. Nějaký tam zůstali, bylo to jejich domov až úplně do konce prvního věku. Takže dokud se Beleriand nepotopil, tak v Estoladu pořád žili, žila nějaká zbytková populace smíšených lidí se smíšenou kulturou, která vlastně potom uprchla do středozemě tam, kde jí známe z pána prstenů a tam, kdo ví, kdo ví co dělali, ale dost možná tam založil nějaký své vlastní království. A já tak. zároveň věřím, že i při tom 300 tři, letem tažení nebo při tom pochodu, tak se ty lidé samozřejmě podle mě roztrousily po celém tom úseku té cesty, jo? takže jako znáš lidi. Takže já myslím, že nějakým způsobem nějaké osady a osídlení, které jako by mohly mít nějakou kontinuitu od prvního věku až třeba do třetího. Neříkám, že tam pořád někdo žil, tak by mě vůbec nepřekopilo, kdyby byly rozeseté na více místech středozemě. Určitě je to možný, no. A vlastně je zajímavý, že ten estolat byl taky jedno místo, kam si Morgot dovolil posílat nějaké špehy, protože to byl takový chaos a takový mraveniště, mm -hmm. že vlastně asi věřil tomu, že se tam ztratí. On obecně byl velmi opatrný v tom, jak, se, jak, jak, bude podrývat lojalitu tady těch věrných lidí, protože ty věrní lidi po generace, generace a generace, tyhle tři domy Edain, tak jejich Centrální identita byla ta, že nenávidí Morgota, uh -huh. a že se ho bojejí, a že je, jeho, jeho stoupenci jsou jeho nejhorší přáteli, kteří je sledují napříč celým světem. Takže bylo vlastně docela marný chtít je uplácet nebo chtít je získat do svých služeb. Uh -huh. To vlastně skoro nešlo. A je zajímavý, mám tady takovou kapitolku jednu, takový citát z toho, jak se to Morgot snažil udělat chytře. Jo? protože on vlastně v tom Estoladu, tou dobou, kdy tak nějak se odmigrovávalo do toho zbytku Beleriandu, tak byla určitá frakce, která říkala, že vlastně to není úplně dobře, co se stalo. Že není úplně dobře, že oni putovali stovky let na západ a pak přišli přímo do otevřené války s Morgotem, což je to, čemu se chtěli vyhnout. A najednou jsou tady nějaký elfové a chtějí po nich, aby bojovali v jejich armádách a chtějí s tím Morgotem se otevřeně postavit jako do konfliktu a přece to šílený. My chceme jenom žít v míru. Jako, my chceme mír, ne, ne prostě tady s ním bojovat. Chci míři. Přesně. A uh, to znamená, že vznikla takováhle názorová opozice, mm -hmm. kterou vedli hlavně dva lidi. Uh, Bereg a Amlach. Jo? Jeden byl z domu Beorova, druhý byl, myslím, asi Hadorovec. A ten Berek byl právě takový, jako měli bychom pryč a tak dále. A pak byla jedna velká porada, kdy se schromáždili ty lidi toho, toho Estoladu, a povídali se o tom, co dál. A, a tady je vlastně ten citát. Jo. Tu vstal kdo si, kdo všem připadal jako Amlach, syn Imlachův, a pronesl zlá slova, jež otřásla srdcem všech, kteří ho slyšeli to všechno jsou jen elfské pohádky pro oklamání neobezřetných nováčků. Moře nemá žádný břeh. Na západě není žádné světlo. Šli jsme za bludičkou elfů až na konec světa. Kdo z vás viděl nejmenšího z bohů? Kdo spatřil temného krále na severu? Ti, kteří usilují o panství na středozemí, jsou Eldar. S chamtivostí po bohatství dolovali v zemi za tajnostmi a rozlobili tvory, kteří bydlí pod ní. Jako to dělali a budou dělat vždycky. Ať si mají skřeti říši, která je jejich, a my Budeme mít svou. Na světě je místa dost, jen když nás Eldar nechají být. Což byl extrémní argument, který do té doby nikdo neznesl. Nikdo předtím neřekl, že Morgoth neexistuje. Že Eldar jsou vlastně ty zlí. Je strašně, jako nechci za každou cenu rýsovat uh, soudové ale strašně že ta argumentace. To je jedna k jedné, k tomu, co stýcháme v dnešní době z jiných kruhů, v jiných kontextech. Nefakté, to jako tohle neexistuje nechte nás na pokoji a všechno bude v pořádku. Je to tak. Akorát teda místo, takhle, Morgot to úplně nedomyslel, hmm. protože místo aby použil nějakého anonimního bota nebo Twitterový účty, <laughs> tak vlastně on se potom na to místo vrátil a mlach, který byl někde jinde a říkal, já jsem nic z toho neřekl, to, jsem nebyl, to jsem nebyl já. A tak, já myslel, že to... Což je strašně bylo. snadno odhledelná lež a lest. Jo? Místo, aby tam zase poslal Saurona. Tohle by Sauron prostě neudělal, takovou školáckou chybu. Prostě. Jako Morgotu podceňování Saurona. Přesně. To znamená, že Amlak říkal prostě a ty, a ty, a ty lidi, kteří byli v té opozici, nebo který byl právě věrný, nebo ty přátelé Elfu říkali to tohle přichystal, vidíte to? To je celý prostě jeho lest. A nějaký lidi říkali Aha, tak, tak to my teda zůstaneme. Berek říkal: Ne, jsem rozhodnutý, beru tady tisíc lidí a jdeme na jich a už nás nikdo neuslyšíte, a to se taky stalo. <laughs> uh, takže i tak to vlastně vyšlo, aspoň nějaký ten rozkol byl způsobený. Uh, akorát teda největší, uh, největšího, největšího fanatika uh, udělal Morgot z Amlacha, protože Amlach se brutálně naštval, že Morgot použil jeho jméno a jeho podobu pro to, aby šířil tady ty nějaký keci a uh, říkal, Nyní mám vlastní spor s tím mistrem lží a ten potrvá do konce mého života. už umřel. Odešel. Ne, odešel na sever, vstoupil do služeb Maedrose a stal se z něj prostě obávaný bojovník. Tam a, a, a jako z člověka, který říkal, ne, já z Burko, ten nechci nic, já chci pryč, tak se z něj stal prostě nepřítel. Hmm? Takže hmm. vidíš, jak se nevyplácí dělat dezinformace. Jako musím říct, že jak na jednu stranu, nebo na jednu stranu prostě ještě možná před. Uh... Naším natáčením, těch, nebo ještě během natáčení našich prvních dílů, jsem měl z Morgot a velký respekt. Tak s každou další jako informací, kterou díky tobě získávám. Tak to, co jsem cítil, tady mám za zády tou jinový říše, takovou knihu ilustrací, kde je velmi krásná ne, krásná, působivá ilustrace Morgot v rozpravě s Ungoliant. Tak najednou mi to přijde jako takový trochu. Skoro bych si trofil říct použít takový terminus technicus ňouma. Ňouma určitě není. Já si myslím, že jeho problém je ten, a to si řekneme v epizodě o Morgotovi. Jsme ještě uh, natočili epizodu Ano, já myslím, že by měl být někdy brzo, my jsme tady teď ve válkách prvního věku <laughs> ze zpátky. Um, nicméně Morgot je podle mě spíš takovej týpek, který je až příliš mocný a vznešený a Vědoucí na to, aby bral vážně, by to si tak hrozně hluboko pod ním. Je to takzvaně pod jeho rozlišovací schopnost. Přesně tak. Přesně tak. Já si myslím, že on si reálně myslel, že tady jsou takový trošku opičáci, Aha. který, jako víš co, 80-90% z nich se stalo jeho a protože se prostě ukázal a říkal, klaňte se mi. Aha, Takže no, dobře, no. vážně by tady Amlach někoho přesvědčil, vážně by si nemysleli, že víš co. Jo, jo. Je to jedno, uděláme vizi. uděláme… A chtěl bych vědět, co si o tom myslel Sauron. Jako... Začíná mít velký tým Sauron tady v téhle té power dynamice těch dvou. <laughs> jo, jo. Fakt bych věřil tomu, že, že Sauron se musel hodně čukat na čelu u nějakých uh, Morgothových, řekněme, zbrklejších rozhodnutí, kterých bylo <laughs> docela hodně ve skutečnosti. Um, ale ale tak jsem měl svý byl mu věrný, no, tak je to prostě, je to prostě byl kámovš? mu věrný? Jako asi jo, já si, já myslím, si myslím, že ho měl fakt docela rád, že to, byl bylo takový možná stokholmský syndrom, ale, ale myslím, že ho my měl docela rád. Tak zase jako, co kdy Morgoth provedl Sauronovi? Aby to bylo stokholmský Jo, jasně. No tak... Um, Počkej, tě odvádím okay, téma dílu, já se jo, strašně volbám, ale... Epizoda mám... Morgotovi bude, bude, bude určitě bude na ty Ale mě vyvolává strašně moc otázek. Jo. Jinak každopádně Noldor velmi rádi přijímali ty lidský uh, migranty, protože v nich viděli uh, vlastně početní posily, protože jejich věčný problém byl ten, že bylo málo proti těm hordám a legím skřetů. Mm -hmm. A lidi se množili, lidi bylo čím dál tím víc. A uh, bylo to navíc lidi, kteří byli přirozený nepřátelé Morgota. Si se tomu říká kanon futr. <laughs> no právě, že jako, ty alfové je fakt poctivě, jako nenechali je vtrhnout na Morgota s těma primitivníma zbraněma a taktikou, co měli předtím. Uh, takže dali jim pořádnou zbroj, aby ta smrt byla o to bolestivější, protože trvala dlouho, než kdyby jenom rychle probodnul. <laughs> Učili je, trénovali je, dali jim vybavení a tak dále. Když nějaký člověk sloužil v elfské armádě, tak tam nesloužil jako někdo podřadný, ale sloužil jako jeden z rovných. Prostě. Jo? Fair. To je fér. Uh, takže vlastně je takhle přijímali. Jediný, kdo dělal jako velký problém, byl Thingol, jak jinak. Uh, protože Thingol Doriacký prostě byl trošku, uh, myslím, že byl trošku solty z toho, že si říkal král Beleriandu, ale vlastně nedoměl všude spoustu jiných králů a, a, už byl král okrát svého vlastního malého lesíka. Už bys pomohli dělat jako just single things. <laughs> přesně, přesně. Just, just singles. No. ale um, každopádně ten, ten rovnou řekl, že žádní lidé, lidé do jeho říše vůbec nesmí vstoupit. A že prostě, a ještě dokonce řekl, nejenom, že nesmí vstoupit do jeho říše, ale ještě si vymínil, že se smí usidlovat pouze na sever od jeho říše, protože na jich prostě je to pod jeho ochranou a tak dále. Mm -hmm. Takže i místa, který vůbec neovládal, najednou byly teda jako zapovězený. Um, nevím, jestli je bral někdo úplně vážně, uh, a, nebo jestli někdo ten rozkaz bral úplně vážně. Zvlášť, když zároveň vyhlásil direktivu, že pokud lidi něco vyvedou v Beleriandu, mm -hmm. tak Thingol z toho bude vinit jejich elfský pány jak kdyby to byly nějaký prostě divoký psy, který, nebo, ne, ne divoký psy, jako nějaký psy, který někdo pustil z vodítka prostě. Jo. Takže ten byl evidentně obrovský despekt k lidem a k tomu, že vůbec mají nějakou vlastní vůli a schopnost se nějak civilizovaně rozhodovat. To asi nám ostatně i naznačuje, proč byl trošku vyvedený z míry Beranovou žádostí o ruku jeho dcery. Dneska nám to do sebe teďka kliklo. Jo, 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 jo. byť teda Melian už tehdy, jeho žena, si už tehdy uvědomila, nebo už tehdy měla předstuchu a řekla i Galadriel, tehdy, která tam tehdy bydlela, že jeden z těch lidí z Beorova domu, který teď Fingol tak arrogantně odpálkoval, jednoho dne prolomí můj pás a já si neudělám vůbec nic. Prostě. On to byl samozřejmě Beren. Prolomí její pás? Jo, on prošel jim pás. Protože, sudnosti? <laughs> jo, aha. Okay. Uh, kontext kolem Doriatu. Doriat je vlastně uzavřená říše, protože ho chrání pás Melian, což je začarovaný pásmo nebo hranice, kterým se prostě nedá projít, pokud nejsi mocnější než Melian. Jasně. A nebo tě nevede sudba mocnější než Melian. Prostě lidi v Doré tu nechceme. Přesně. A, ale ani Elfy, ani Skřety, prostě koho, koho Fingol nepovolí, a to tam byl, tak tam prostě neprojde. Jo. A um, Berend tam prošel přesně proto, že ho ta sudba. Že? Já už si to díky tomuto refreshi si jo, jo. ten díl, kde jsme to vlastně rozebírali důkladně. Přesně. No a tím pádem se vlastně nám tady... Uh, Postupně tvoří taková mocenská hierarchie, kdy jednotliví elský pánové si pro sebe berou jednotliví uh, lidský náčelníky a jejich, jejich rody jako své vazaly v podstatě. A uh, používají je ve svých vlastních armádách, uh, jejich, jejich prostě syny berou k sobě na dvůr, na vychovávání a tak dále. Jo? Je to prostě takový, jak když... Uh, No, jak když, nevím, nějaký přirovnání, jako římská říše, doby nějaký, doby nějaký barbary prostě a místní, místní galský náčelníky převychovává římským způsobem. A oni se nechají. Prostě, oni se nechají. Docela přesně, dobrovolně. Tak. Přesně, protože pak Romana, protože výhody. Protože co pro nás kdy udělali římané, že? <laughs> přesně, no. A ty lidi to dělají rádi, přesně proto, že jim to vlastně poskytuje obrovský benefity, protože díky tomu poznávají jak jsem říkal, už temný elfové jim hodně hustý. A tady máš někoho, kdo je nad nima o několik desítek pater. Takže mm. uh, oni se prostě pořád učili nasávali, jak, nasávali informace, jak houby, nasávali umění, jak huby. A na, by, na, nasávali, jak huby. Ma, nas <laughs> uh, asi bych si typnul, že nějaký, že nějaký pořádný drsňáci z Hadorova domu, který byl ten největší a nejdrsnější, asi i přechlastili nějaký alfa, bych si typnul. Hmm. To není malá výzva. Jo. Nicméně, to nebylo takhle. Elfové tomu říkali, že to, co mají spolu s těma lidma je spojenectví. Ale myslím si, že je opravdu hodně jasný, že to nebylo spojenectví, ale partnerství někoho mnohem mocnějšího a někoho mnohem slabšího. Je to i vidět v tom, že lidé se mohli usazovat pouze tam. Kde jim elfové dovolili, že se můžou usadit. Jo? No, takže ta rovnost té armádě ještě zdaveka se nepropisuje do rovnosti v těch společnostech? Ne, to vůbec, to vůbec. Hmm. To je jako v žádném případě. To, že třeba se nějaký člověk, slavný případ je právě Hador, což je jeden z pozdějších významných členů toho Hadorova rodu, podle něj se to vlastně přejmenovalo z Marachova, významný člověk prostě, Jasně. který se stal významným dvořanem krále Fingolfina. A on ho měl hodně rád a bral ho jako nějakýho sobě rovného a tak dále. Ale to byla absolutní výjimka. To bylo prostě jako… Na Hadora se vzpomíná jako na legendu přesně proto, že jo. dokázal jednat jako, jako rovnej s rovným s Fingol, nebo s dvorem krále Fingolfina. S Sfingolfinem samotným asi ne, že jo. Hmm. Uh, takže je to pořád o tom, že, je, že elfové jsou rodiče, děti, lidi jsou děti možná, nebo něco takového, děti, který pošli do války. Um, a, ale zároveň jako ty ofové je nechali, ať si vládnou vlastním říším, mm -hmm. nechali je prostě, jo, řekli jim, hele, můžete být tady v Dorlominu klidně, můžete mít vlastní náčelníky, ne krále, pozor, žádný lidský králové neexistují, mm -hmm. jsou jenom náčelníci, ale vaši náčelníci jsou poddaný našeho krále, samozřejmě, žádný náčelník nemůže být nepoddaný nějakého krále, Přesný. to je jasný prostě. Takže je to, je to bratrství, ale zároveň prostě jeden ten bratr je mladší. Jeden, jeden je rozený, No. Jasně, velký, velký a malý bratr. jsem teda velký bratr Orvalovský, pochopitelně. Jo. Je, je, je teda pravda, že oni i v tomhle řekněme nevyrovnaném uh, startu dokázali vykonat spoustu velkých činů. Mhm. Uh, a spousta těch lidí je fakt do dneška, do dneška, těch lidí z prvního věku, těch lidí ze tří domů, uh, Edain, je do dneška pamatovaná v písních elfů, nebo prostě do dneška, tím myslím třetí věk, že jo? v písních elfů jako ty největší hrdinové. Jako prostě oni by asi, dejme tomu, nějaký minstrelové v Roklince by jedním dechem zmínili uh, Finroda a Berena. Zmínil by jedním dechem um, prostě Maedrose a, a Turina Turambara. Jo? To jsou prostě přesně jako Ono se není co dívat, protože Turin, že jo, Turin osobně zabil Glaurunga prostě. Byl Tudin se stal vrchním rádcem v Nargotrondu, potom co Finrod umřel, tak Tudin prostě tam působil jako nebyl král, králem byl Orodred, ale Turin působil jako jeho pravá ruka, jako jeho v podstatě nějaký kancléř, nebo něco takového. No, tak já věřím, že zrovna ty uvědomělejší elfové jako o to víc ceněmi takhle výjimečné hrdinské lidi, protože věděli, že prostě ta jejich nejen ta startovní pozice, ale prostě už jenom to, že si smrtelný, a to není signál smrtelnosti, mm. ale je to signál, že si dáme rychle pauzu. Mm. Tak to, že jsi smrtelný, tak to potom vyžaduje, když jdeš do, nějakého, do nějaké situace, kde ti ta smrt hrozí, mnohem víc odvahy. Mm. Tak to byla rychlá magie. Vašku, pojďme zpátky k naší jo. aktuální situaci. Prostě lidský hrdinové vykonají velký činy. konec konců, uh, Tuor si vezme za ženu dceru krále Gondolinu, uh, Erendil taky, má lidský předky, Elving taky, že jo? Takže celá ta linka se záchranou světa jde skrz lidi, je to prostě spojení lidí a elfů. Ale já tady mluvím o třech uh, rodech Edain, což jsou vlastně ty. Uh, takhle Edain znamená lidstvo jako takový, mhm. ale zároveň tři rody Edain jsou specificky myšlení tyhle tři věrný. Uh, problém je trošku v tom, že ne všichni lidi, kteří přišli do Beleriandu, byli tyhle ty rody. Nebo to není problém, to je prostě fakt. Uh, byla to vlastně jenom, ten, ta úvodní migrace byla jen malinká část všech těch národů, který utíkali před těma uh, uctívačema Saurona. Spousta těch jako Beorovců, Hadorovců a Haladin zůstala daleko za horama a dejme tomu jako Třeba jenom nějaký procent, nebo desítky procent se do toho Beleriandu fakt dostali. No a postupem času, vlastně, řekněme tomu, 100, 150 let, myslím, je, do Beleriandu domigrovali i nějaký další lidi. Mm. Další lidi, kterým se říká v jenom východňané. A... Což je něco jiného než východňané, později v Panáce, rozhodně zdůraznit? V tu chvíli jsou vlastně o hodně, o hodně západnější než třeba Gondor budoucí, že mm. No a to byla velká kmenová konfederace, obrovská spousta lidí, obrovská spousta lidí, kteří nebyli tak sofistikovaní, protože neměli kontakt s alfama, nebo mm -hmm. ne, se vznešenými alfama. A měli dva primární náčelníky, Bora a Ulfanga. A alfové se rozhodli, že udělají vlastně to samé, co udělali s těma třema domama Edain a že je využijou jako, jako spojence ve válce proti Morgotovi. Až na to, že to se jim úplně vyplatilo, protože vlastně do jednoho z těch, nebo uh, většina tohohle toho, týhle, ty nové migrace byla prolezlá nějakýma morgotovými špehama, nějakýma mm -hmm. morgotovými lojalistama a stalo se to, že prostě v jednu klíčovou chvíli, která je vlastně, není asi potřeba přesně říkat jaká, byla to jedna bitva, tak se stalo, že velká část tady těch východněnů zradila. Ne všichni, zdaleka ne všichni. Naopak se mezi sebou ještě povraždili ty věrný a ty nevěrný, takže mm -hmm. nějakým způsobem se to jako... Není to úplně tak, že by Tolkien říkal, jo, tady ty východněni, ty jsou všichni zlí a mají všichni jako zkaženou krev nebo něco takového. Bylo to vždycky o rozhodnutí těch jednotlivých lidí. A... Protože lidé se můžou rozhodovat. Pře jo, přesně tak. Ale to je právě ten moment, protože to byla naprosto klíčová zrada, která do nějaký míry rozhodla osud války proti Morgotovi. Což byla to fakt důležitá pitva, která byla tomu prohráná, uh, tak od té doby vlastně byli elfové, trošku ztratili tu svoji naivní přijíma, přijímací náturu vůči lidem mm -hmm. a trošku se oklikou potvrdili Fingolovi slova, že je potřeba dát trochu Bacha, koho to vlastně považuje za svého spojence. Uh, a od té doby vlastně byli elfové. Je to vlastně ten signifikantní moment, podobně jako když se pobyly trpastíce elfové tehdy, který způsobil, že spousta elfů od té doby lidem vlastně úplně nevěřila. Jasně tam byly zase ty, ty vlastně Isildur nebyl nějaký uh, uh, nějaký první moment tak ne, daleka, to v žádném případě, já, to v žádném případě. lidské vždy. slabosti elfů. Vůbec, ne, slabost lidí to je a něco, pak co... Další, další potvrzení. Ano, ano, řadě. Uh, jo, je zajímavý to, že Sauron se od Morgota liší vlastně ještě v jednom, v jednom takovém ohledu a to je ten, že Sauron obecně používal lidi, kteří mu byli věrní na hodně vysokých pozicích. Že jo? Je, je, Nějaký jako černý numenorejci byli jeho oblíbení kapitáni, oblíbení um, nějaký prostě přisluhovači. Stačí se podívat na ústa Sauronova, na jeho prostě hlavního mluvčího. A myslím si, že kdyby měl Sauron vybrat, jestli jeho uh, hlavním nějakým týpkem tady bude nějaký člověk nebo nějaký skřet, mm -hmm. tak to spíš veří člověku. Zatímco uh, Morgot, no, jako je to, je to kontroverzní, ale Morgot každopádně stoprocentně preferoval skřety. Jakože i když ho tady ty nějaký východňani zachránili nebo vlastně doručili vítězství, tak to, co dostal za obměnu, bylo to, že dostali tu nejpodřadnější zem, ve které mohli prostě zoufalé farmaři, tak skřeti, si mohli dělat úplně, co chtěli prostě. A tím pádem se ta zrada těm zlým lidem, o těm svedeným lidem vlastně moc neplatilo. Tady mimochodem je podle mě dobré si připomenout, že skřeti můžou znamenat spoustu různých věcí, protože když si představíš takové ty prostě trošku tro, tro, trouby, byť nebezpečné z filmů a oproti tomu třeba Adara s Prstenu moci, tak mm -hmm. bych to viděl, že Morgo to asi nebude svěřovat úplně nějakým grišnákům a takovým prostě jako, jako, jako jak je to slovo Ježišmarja? s 화공 No, mm -hmm. uh, jsem úplně zbytečně zaseklý na tom, ne, myslím prostě jako pitomců. pitomcům. Pitomcům. <laughs> myslím, <laughs> jsem prostě odušovně skřety, <laughs> tak to, to chci. Jasně. No ne, tak Morgoth to měl fakt tak, že jednoznačně preferoval uh, skřety jako svůj hlavní takový vyvolený národ vlastně, by se dalo říct. A ty lidi paběrkovali, dokonce i ty, kteří byli věrní. Takže to máte za to, že sloužíte Morgotovi. Sauron by si myslím, že ten by dokázal asi uh, Haradu a tak dále udělit nějaký, nějaký slušný odměny, ale Sauron byl prostě stand -up Guy a proti Už Přiznejme si to. Uh, nicméně uh, nakonec... So, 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 no, pokračuji. Já tak jenom jakoby uh, nakonec provážu tyhle, tyhle ty úvodní kapitoly existence lidí mm -hmm. s tím, co už trošku známe z těch dalších uh, děl a tak dále, protože nám vlastně zbývá už jenom to, jak se stalo, že z těch lidí, kteří byli spojenci elfů, který právě hrozně prohráli, který byli na útěku, který byli rozprášený a nad kterými vlastně vládli tady nějaký východní přistěhovalci, tak jak se z nich stali v druhém věku mm -hmm. pánové všeho, že jo? Númenor, nejmocnější civilizace prostě no to na světě. To mě zajímalo nejvíc, kde je ta linka, která katapultuje, linka, ano. která katapultuje naprostě. Ano. D a najednou Númenor. Tam se muselo něco stát. Vašku. Ano. Tam se stalo to, že když došlo k té úplně finální konfrontaci, kdy se prostě uh, vojska dobra střetla s vojsky zla v prvním věku a Morgot jí, spoiler, prohrál, to už jsme tady několik čas Všechno všechno, měli. Hoří, všechno je zatopeno. Přesně tak. Uh, tak... Edain, nebo ty tři rody Edain, který byli úplně zbídačený, přišli o všechny vůdce, byli prostě ty přeživší, byli spíš opravdu jako nějaký uprchlíci v nějakých skrytých táborech a tak dále, tak se rozhodli přidat se k té finální bitvě. A za tuto tu věrnost a za celou tu věrnost, kterou prokazovali elfům během prvního věku, byli po vítězství těch mocností dobrá, odměněni tím, že jim byl vlastně vytvořen Nebo přišknut ten ostrov Númenor. Jen tím pádem nějakou západními silami. Uh, za, ano, Valar, Valar, Valar to udělali. Udělal to Valar. A uh, ty, který tvořili předtím, ty tři rody Edain, se prostě sebrali, pokud chtěli, což mm -hmm. ne všichni udělali, zdaleka všichni udělali, mm -hmm. sebrali se a odmigrovali do Númenoru, kde se z ní stal prostě jeden národ, protože oni se celou dobu mísili, a kdyby se podíval za 200 let do Numenoru, tak už nepoznáš, kdo byl z rodu Hadorova, kdo byl z rodu Beorova. To se prostě smísilo do jednoho nějakého kulturního jazykového celku. A vlastně jenom ty, kteří do toho Numenoru nešli z nějakých vlastních důvodů, tak třeba pak odmigrovali zpátky do Středozemě a tam mohli zase zakládat vlastní království, vlastní třeba nějaký trošku kulturně odlišné jednotky a tak dále. Ale Numenor jako takový vzniká z toho, že se sjednotili kulturně etnicky asi taky a, a jazykově ty tři domy Edain na jednom ostrově, protože přežili. Ty, kdo přežili, vytvořil Númenor. A o tom všem si ještě budeme dost intenzivně povídat. Ano, budeme, příště. budeme. A já jenom ještě nalákám na to, že naše bonusová epizoda příští týden se bude podrobněji věnovat konkrétně těm třem domům a řekneme si, co který z nich udělal, co který z nich znamenal a proč byly významný a proč se nemáte v žádném případě montovat do Haladin a hlavně ne do jejich žen, protože jejich ženy mají oboruční sekery. Takže v příštím díle bonusovém ženy s oboručními sekirami. <laughs> ano. Jej, jej, jej. <laughs> Mějte Čau. se hezky. Čau.